Vážení přátelé, milí posluchači a diváci mého podcastu Lukas Americast, měsíc se s měsícem sešel a já tady znova stojím se svojí ženou Lenkou Pavlovou. A my, když jsme spolu dělali na podzim poprvé rozhovor, tak si mluvila o Pavlováče Cookbook. A já teda vidím, že Pavlováče Cookbook už není jenom v rovině teorie, ale že už je to vytištěná knížka, co obsahuje. Pavlováče Cookbook už je na světě, můžete ji zakoupit na Amazonu, obsahuje cca 97 tradičních českých receptů, najdete v ní předkrmy, polévky, hlavní jídla a i dezerty a na konci najdete slovníček, který ukazuje možnost náhrady surovin, na které jsme zvyklí v Čechách, za suroviny tady americké. Což mně přijde fantazie, protože vy si vlastně v Americe seženete takový suroviny, abyste si uvařili tak dobrý jídla, který si běžně dáváme jenom v České republice. Takže moc doporučuju, detail bude v popisku a já děkuji za tuhle knížku, protože ona je tak napsaná, že bych si podle ní mohl uvařit i já sám. Takže moc doporučuju. Zvládnete to teď? Takže díky.